Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám úplnou novinku od Maflu K85-18. Je to pila, která má prořez 88 mm bez lišty, 82 mm s lištou, na dvě baterie. Jo, tady vzadu nemáte kabel, ale cvaknete tam takhle dva články. Když si tu pilu koupíte ve variantě na 220, tak má 2,3 kW a tato se zdá skoro silnější táku. Jo, i to slyšíte, prostě Mafl, když udělá akustroj, tak nejde s výkonem níž, než je jeho síťová varianta. Tady dokonce jsem koukal, že otáčky jsou tady 2800 až 5200 otáček za minutu. U té síťové varianty je maličko míň, tam je to 2250 až 4400. Takže oni tady dokonce zvedli otáčky. Ta pila, už jsem jí trápil na výstavě docela dlouho. Prostě výkon tomu nechybí. Co ještě jsme jako u toho Maflu zvyklí, tak ta pila má hrozně moc vychytávek. Asi si to jdeme rovnou ukázat. Otvírání krytu. Tady teď vidíte i světlo, které u té velké varianty nebylo, bylo to doteďka jenom u 60, tak tady už to je. Tady mi jeden zákazník dokonce upozorňoval, že u toho světýlka je čidlo, který snímá okolní světlo a podle intenzity toho světla venkovního se nastavuje intenzita těchto diod, takže oni si maličko i tlumí, i zesilujou podle toho, jaký je světlo venku. Ještě takhle, když se na to podíváte, tak je to hrozně efektní, ale to světlo tam má ten důvod, že když si takhle otevřete kryt, tak tady je krásně průdozor, kterým vidíte na konec řezu, nebo na začátek řezu. Je to o tom, že se krásně odráží do zubu, takže vidíte, kam jste dořízli. Nemusíte se, když při tom řezu takhle jako naklánět a koukat sem dopředu. Takže to světlo tam má velký význam, i praktický, nejenom jako na efekt. Tady vidíte teda otvírání krytu, zvedání prořezu. Tak to máte takhle tady řešený. Jenom zmáčknu a tlačím dolů, nahoru. Ještě tady je ten čep na to hloubkové nastavení. Ten se ovládá, tady takhle zezadu jsem vyndal imbus. A tady povolíte, pokud to nebude takhle šíleně dotažený. A teď, když nastavím si nějakou hloubku, dotáhnu, tak už mě to pustí na tu nastavenou hodnotu. No, takže se tam dá i udělat hloubkový doraz. To zase povolím. Když to chcete oretovat, tak to zase takhle zmáčknete, dotáhnete úplně na zem. S citem dotáhnu ten čep. Vrátím imbus. A už mi zase funguje komplet rozteč té hloubky. Tady máte dvě stupnice, jedna je tady takhle ze zhora, tak ta vám ukazuje prořez pily bez vodící lišty a tady z boku máte prořez s vodící lištou. Není to tady úplně jako u ponorky, takže na přesno je to prostě tesařská pila, takže zase musíte brát ohled na to, že to není jako u té ponorky. Tak, potom tady máte nastavení úhlu, tak to provádíte takhle, povolím a nastavím. Je to až do 60 stupňů. Jo, důležitá věc, zase je to tesařská pila, takže můžete naklopit až do 60 stupňů. Je to jednoduchý, zase se to dá takhle ovládat v rukou, kterou mám připravenou prostě na chycení té pily. Dotahuje se to na obou stranách těch táhel, tady se takhle podíváte, tak tady jsou dvě ty kolejnice a dotahujete v obě, protože tady je táhlo, který, když takhle máčknu, nebo jako utáhnu, tak se to utáhne jak tady, tak tady. Takže prostě dokonalá tuhost. Jo, tohle je hrozně důležitý, že teď, když tu pilu takhle vemu, tak prostě ani se nehne. Ještě můžu jít do extrému, že ještě zvednu ten prořez a to samý. Jo, prostě ta pila nemáš nikde žádnou vůli. To vám jen tak nějaký stroj neudělá tohleto. Je to docílený, tady když se podíváte, tak teď jsou tady odhalený tyhle ty tyče. Je to systém, jako se používá na horních frézách, nebo prostě masivní vedení, který není nikde žádný pant, nic, prostě je to všechno dokonale tuhý.
Takže tohle to je velká devíza této pily. Pak když se podíváte, tak ze spoda toho stolu vidíte dvě drážky. Takže tahle ta drážka na klasickou vodící lištu, když budu chtít dělat podélný řez. A tady máte druhou na kapovací lištu. Nelekejte se, nebo zase někdo mi tady říká, je to vyfrézovaný a není to zatřený barvou. Je to kvůli tomu, že oni každý ten stroj, který vyrobí, tak tohle se frézuje až v tom finiši, aby to bylo odladěné přesně na ten kotouč a na ten konkrétní kus. Pak si tam můžou dovolit jít do menší tolerance. Ještě důležitý, že ta kapovací lišta není chycená jenom na jednom tom místě, ale ona je tady a pak je tady. A díky tomu máte tady takovouhle páku, která to zase jako šponuje, aby to bylo co nejpřesnější a co nejtuší. Protože kdybyste to měli chycený jenom tady v té drážce, tak vám to zase může chytat vůli. Tady je to vlastně v celých těch dílkách a tato vzdálenost vám pomůže v té přesnosti. Co je ještě důležité, ještě jsem neukázal tady při tom naklápění, tak tady máte ukazatel řezu, který vám ukazuje řez bez lišty, ale když jste na liště, můžeme si to rovnou ukázat. Tak když to naklopím, tak ten řez mi zůstává na hraně té lišty. Jo, nemění se vám, prostě kde máte kraj gumy, tam bude řez. I při naklopení na jakýkoliv stupeň. Dále, co tady u té pily je novýho, nebo oproti, tak je regulace. Je tam od jedničky do šestky a je to ekvivalent těch otáček, co jsem říkal. Je to udělané, to kolečko cvaká, takže jednoznačně prostě víte, co jste tam nastavili. Tady máte logo CAS, samozřejmě prostě baterky od Metaba, který tady konkrétně teď i mám, s nima to budeme testovat. Ještě hromadu lidí se mi ptalo na výstavě na hmotnost té pily a divili se, jako, že je relativně těžká, ale jde o to, že to tam se porovnávalo s menšíma pilama. Já jsem si to dokonce tady vážil, za chvilku si to ukážeme. Oproti té síťové variantě to není moc těžký. A ještě se tam dá potom odladit to, že to vyzkoušíme s těma 4kama, XHDčkama, který si myslím, že s tou pilou budou úplně v pohodě pracovat dobře. A v tu chvíli jsme tam rozdíl síťová varianta versus Akku asi 400 gramů. Jo, co u takhle velké pily prostě je zanedbatelný rozdíl. Odsávání je tady řešení přes takovýhle vyústění a můžete si tam dát vysavač, a nebo si tam můžete dát odsávací sáček. Já jsem zkoušel na výstavě sáček, tak když to máte takhle, chce to namířit takhle směrem dolů, nesmíte to tam dát jako úplně nějak takhle nahoru, aby se to jakoby lámalo, pak to odsává dobře a hází to ten prach, že to naplní celý sáček. Takže to je dobrý. Ještě si ukážem, jak je to balený. Tu pilu dostáváte v L-boxu, což je kufr, který používá Bosch nebo Sortimo. Trošku se lidi divili, proč to tak je, ale tato pila, ta síťová varianta vychází historicky z dob, kdy Mafl trošku konkurentoval s Boschem. Mafláci to zachovali a ta pila je tam zase nebo EPP vložka, takže dobrý, že tam není takový ten plast, který hrozně rád praská, takže tohle je jako super. Je tam paralelní doraz, který zase já moc jako bych ho tam asi úplně nutně nepotřeboval, ale vzhledem k tomu, že to je tesařská pila, tak asi lidi pořád ho chtějí, i když jsou ty lišty, tak prostě se pořád používá, takže tam je a pilu tam dostáváte takhle složenou. Zaklapnu a jdu. Tak, ta pila je v tomhletom setu, ji koupíte a teď co tam jde doplnit. První věc, kterou to tak bych vyndal tady ten návod, který mi tam hrozně vadí. A vejdou se vám tam takhle dvě baterie velký. Asi se mi tam, jo, takhle spíš. A sem do tohoto prostoru si můžete dát potom nabíječku. Já mám velkou nabíječku od Metaba, tak ta tam bohužel, ta je takhle velká, takže nevím,
Jo, asi by se vešla sem, ale muselo by se to trošičku upravit. Tamhle ten přepážka, kdyby se vylomila, tak to tam asi půjde. Možná to potom i vyzkoušet. Tohle je jakoby nejvýkonnější nabíječka od Metaba, co teď dělá. Originál to dá dodat i se slabší nabíječkou. Tak, jdu tam dám takhle. Zamknete a můžete jít. Ukážem si, kolik váží pila s 2 osmičkama, bateriema. 1, 2. Takže teď nám to ukazuje nějakých 8 kg 560 gramů. A teď tam dám síťovou variantu a to mi ukazuje 7 kg 780. Takže ten rozdíl není vůbec velký. Ale já věřím tomu, že ta pila bude použít úplně v pohodě se 2 4 Ah baterkama. Tak abyste viděli, že to běží. A v tu chvíli je ta pila 7 kg 800 gramů. Takže tam je úplně nepatrný rozdíl mezi síťovou a akku verzí. A věřím tomu, že s těma 4 to bude fungovat úplně normálně, i si to tady ukážeme, vyzkoušíme to. Takže ten, kdo se bojí o hmotnost 2 článků, tak je to s tou pilou skoro stejný. Ta kapovací lišta, která na tu pilu nedá, pochází od NFUčka, NFU 50, takže vy, kdo máte NFU 50, už tuhle lištu nemusíte dokupovat, je úplně stejná a pasuje. A hned si jdem ukázat, jak se s tou lištou dělá. Tady máte jeden pevný doraz, tady je nastavovací doraz. Teď to mám v 0, takže přijdu k materiálu, dorazím 1, 2 a můžu řezat. Já si na to pilu dám ještě odsávací sáček. Na schvál nebudu používat vysavač, protože když budete s touhletou pilou dělat v terénu, tak si myslím, že vysavač jako není úplně šikovnej. A ten odsávací sáček docela funguje. Takže takhle vlastně máte krásně rovnej řez. Když si tam budu chtít nastavit nějaký úhel, dám tam třeba také 20 stupňů, dorazím jednou, po druhý. A mám úhel. Můžu jít ještě dál, nastavím si takhle třeba 20 stupňů. A máte takhle krásně rovnej řez pod 2 úhlama. Nemusel jsem nic kreslit, jenom díky té kapovací liště to takhle nádherně jde udělat. Jo, tady vidíte. Hmotnost té pily, teď to používám s těma 4. Jo, vůbec žádný ztráta výkonu, nic. Je to úplně v pohodě. Ukážem si teda teď ještě podélný řez s těma 4. Když tu pilu chcete sundat z kapovací lišty, tak jenom maličko dopředu, tady ve směru páčky, na ten ťuflík, takže to vám sjede. A teď tady mám připravenou na podélný řez klasickou vodící lištu, takže otevřu jenom kryt. Tady jak máte tu červenou rysku, tak jdete na tady ten zoubek, takhle a můžu řezat.
tady jste viděli podélný řez v 8 cm KVH. A já už jsem s tím jeden ten řez dal a pár kapovacích řezů a podíváme se, jak jsou na tom baterky. Tak baterky jsou v půlce. A jsou to 4 Ah. Jo, bacha na to, já tam mám na schvál tyhle ty lehoučký baterky s tím, že ta pila je teď stejně těžká jako síťová. A trápím to tady 2 podélný řezy, 3 metry dlouhý a já nevím, 10-20 kapovacích řezů, baterky jsou v půlce. Moc teplý nejsou, jo, jestli jsou vlažný maličko, pila je studená. Takže když si odmyslíte tyhle ty podélný řezy, tak na ty kapovací řezy ty 4 budou podle mě naprosto v pohodě. Jo, výkon tam byl plný. Ukážeme si výměnu kotouče. První věc, vyndal bych baterky a pak bych začal, ale ukážu vám, že Mafl kouká na bezpečnost, že když takhle zaretujete kotouč, tak když mačkám, tak se pila nespustí. Ale jistota je jistota, vyndám baterky. Tady vzadu máte takhle schovaný impuls. Když nebudete nemehlo, tak vám ani takhle nevypadne, drží tam tak akorát. Tohle už jsem si ukázali. Pila mi takhle drží. Zaberu zakryt kotouček, který mi sám se chytí. Nemusím ho přidržovat. A imbusem jmu za kotouč, ten se taky zaeretuje. A jednoduše povolím. Kotouč je venku. Jo, takže takhle jednoduše se dá vyměnit kotouč u K85. Chcete vytáhnout, zamáčknu, vrátil se mi kryt, schovám imbus, můžu řezat. Rozhodl jsem se, že ty 4 vyždím úplně do mrdě a udělám tady pár kapovacích řezů, uvidíme, kolik koláčů dokážu nařezat na zbytek těch 4.
Tak, pořád mi baterka svítí jedna čárka. Jsem toho docela nařezal dost, ale jdeme dál. Máme hotovo. 4 Ah baterky. A zkuste spočítat, kolik je to řezů. Takže asi 8 zkoušet asi nechci. Protože tohle je 100% použitelný. Jo, až teď úplně ke konci, tak bylo slyšet, že prostě ta pila trošičku ztratila výkonák, 5 řezů, pak se úplně vyplá. Baterky jsou vlažný, nejsou úplně vařicí, pila je studená. Ty, co se bojí akustrojů, tak si myslím, že už nemusí. S touhletou peckou bych se asi rozloučil s váma, můžete ji blatnej vyzkoušet. Děkuji za pozornost a někdy u dalšího videa, nashledanou.